Takže dneska tady máme souboj dvou detektorů, je to pokračování ze včerejšího dne, kdy Orks bojoval proti Goldnu a bylo to zase pro Orkse včera. A uvidíme dneska, takže dneska první signál a je tady signál z Golden Mask One a 74 IDčko. Je to vykopaný, je to přede mnou, tak uvidíme, co pak to je. Jo, dobře se to schovává teda. Jo, tady. Tak a první signál. 74 je to malinký závaží, podívejte na něj. Dlouho nenašel, ale je takový pěti závažíčko. Pěti závaží. Tak, dneska začínáme teda 14.23. První signál. Malinký závažíčko, takže uvidíme, jak to půjde dál. Držte nám palce. Dneska ve dvou. Je tady souboj. Souboj titánů, přátelé. Takže druhý signál Orks, tak jsme 1-1. A to jo, je to asi mince pravděpodobně. Takže 90-kový signál. A je tady na světě mincička, takže na nálezi je to, i na signál je to 1-1. Tady to vypadá na nějaký asi dvojhalířek. Nebo něco takovýho. Doma vyčistíme a pak ukážeme. Každopádně další signál v čase 14.32, tak uvidíme, držte na palce. Čas 14.36 a další signál, Orksovo signál a byla to 70. Je to tady, je to taková spíš povrchovka, tak uvidíme, co to je. No a je to takovýhle zase srolovaný nějaký slitek nebo něco takovýho. Čas 14.41, další signál 60-kový u Orkse. Tady něco. Máš? No, já si myslím, že to je nějaký, nevím, nějaký šperk nebo něco takovýho. Uvidíme, až počistíme, tak uvidíme. Další signál v čase 14.49. Já už to vidím. Doufám, že to je ono. Mrkejte tamhle dolů. Můžeš vzít. Odebrat. To je knoflík. Tyjo, to je masivní knoflík. Štítový, pěkný, velký, obrovský knoflajs. Štíťák. Asi ABčko, je určitě ABčko. Ještě s krásným motivem. Pecka, tak Orcík se dneska vede, nicméně já jdu do toho a jdu to tady taky prošmejdit. Držte nám palce, pokračujeme dál v dnešní nedělní hledačce. Další signál 14.55 a je to tentokrát Golden. Je tady nějaká skoro 60 IDčko, tak uvidíme. Tady to někam. Jo, aha. Tak tentokrát čistíme les, protože to je čistý želisko. Další signál v čase 15.05 a tentokrát s Goldem 77, čistá, krásná, takže uvidíme, co to bude. Takhle si tady vlastně spadlej strom a hnedka kousíček od něj, pod ním signál. No,
100% to bude poklad. Akorát to musím najít. No tak to zase je dohoda. A o hodinu později, když jsem to vykopal, tak se tam objevilo tohleto, takže... Nějaká... Asi na baterku. Protikus, nevím, jestli to tak vypadá. Takže u stromu žádný poklad se nekonal. Nicméně zvedá se vítr, protože zase předpokládají, že bude nějaký prostě větrno, takže uvidíme, jak tady dlouho vydržíme. 15.07 a jdeme dál. Další signál v čase 15.08 orks a už je to vykoplý, vyčutlý a je to tady mezi tím a je to takovýhle knoflíček. Hm? 15.14 a na dně 55-kový signál na Goldnovi. A je to plombička. Takže další tady máme 15.24. 80-kový orksový signál. A tu vypadá to na minci. A já jsem v minulosti tady našel vlastně 10-krycárek stříbrnej, ale tady to vypadá spíš... No uvidím, já to očistím a nad tím se, protože je to možný, že... Uvidíme. Tak, po dočištění je to 5/10, nevidím teďka ročník přesně, ale rozměrově to vypadalo jako 10-krycárek stříbrnej. Už ta hranka takhle se trošku napovídala, jak jsme se radovali. Nicméně není. Tak to je jedno, jdeme dál a uvidíme. 88 na Oxovi. Ale jako není to nic hloubkovýho, takže... Bude to takový jako... To já nevím. Je to zajímavý. Zajímavý. Nevím, takhle těžko říct. Hm? 15.34 a s Goldnem signál 64 ID. Vidíte to? Je to zde. Znáte to na dálku? Je to 10 fenik. Desetifeníček, makejte na něj. Patnáct a signál Orx. A už to vidím, je to tamhle. Se proto šáhni. Tyjo, to vypadá na medaile, ne? No je to, nebo něco. Ukáž? No asi jo, medaile. Sice. Špatným stylu. Taková promáčklá, no. Dobrý. Medailička. Další signál s Goldem. A teď je takový luxusní kořen tady. A pod ním, přímo pod ním, signál. Takže otázka kopat, nekopat. Já nerad tady ty signály pod tím kořenem prostě kopu. Protože nechávám, abych to nějak prostě to. Ale tentokrát jsem toho kopnul, ten signál. A přímo... Prostě pod tím kořenem, mrkejte na to. Řekl bych, že to je prstýnek. Jo, jo.
takový obyčejný, ale prostě je to prstýnek. Tak. Tak jsme se vystřídali. Teďka Orksík tady má nějakou 56, nebo co to bylo. Tam už to vidím. Tady to vidím. A je to, už jsem myslel, že to je nějaká... Ne, to je nová plombička. Plomba. Pět, Golden 55 ID, vykopaný, už to vidíte. Malý knoflíček, kompletní s ouškem, nebo s očkem. Takže tak. Další signál s Goldenem a je to tady. Vypadá to kulatě. Vidíte to? 60 něco. To já vidím hranku a myslím si, že to je stříbrňák. Myslím si, že to je stříbrňáček. Jo. Mrkejte na to, je to stříbro. Je to stříbrňák. Takže první stříbrňáček roku 2022. Takže to je pecka s Goldenem. A to je docela nízký IDčko. Takže mazec. Já ho očistím a ještě se vrátím. Takže jsem ho očistil trošilinku a vracím se. Já se teďka bude zaměřit, ale... Ale je to 10 krycárek, 1868, jestli to vidíte, 1868. A největší sranda je, že tady, jak jsem našel ten stříbrňáček, tak tady kousíček hnedka je ještě jeden signál, stejný jak v podstatě na ten krycárek, na ten stříbrňák tady. Takže já ho dokupnu a uvidíme. Držte mi palce, ať je to ještě jedno stříbro. A jinak první stříbrňák roku 2022 nalezen Goldenem, Golden Mask, a je to 10 krycárek, takže super. Takže tady byla desítka, 10 krycár, stříbrnej, tady hnedka další signál, tak jsem ho vyčutnul, hodil jsem si ho vedle. A podívejte se na to, tady se nachází další mince. Co myslíte, bude to double stříbro, nebo ne? Ale to už si myslím, že to je měďáček. No, to už je nějaký dvojhalířek. To už bych zjistil zase moc, ale je to dvojhalířek, takže ta ztráta tady byla stříbrňáček a dvojhalíř vedle sebe, takže dvě mince tady a tady to je dvojhalířek. No, mám radost, no, co vám budu povídat. Dneska jsme Orkse s Goldenem dostali, aspoň na stříbrný mince, a ve finále na konci si ukážeme, co kdo našel. Golden se jenom rozjel, máme jít domů a další kousíček hnedka vedle těch mincí, co jsem teďka našel, tak tady další něco. Napínačka, už to vidím. A tentokrát to je plombička. Ne mincička, ale je to plomba. Ale ta se počítá, takže je plombička. A my jdeme po nějakou kautu, protože už je docela šero a je vlastně už poštetný. Tak jsme si řekli, že tady tím signálem se s vámi rozloučíme. Je to dneska definitivní náš nález, signál. Tady já vidím, že to tady odpadlo sem. A je to tyjo. A je to... Mrkejte na to, je to nějaký odznak. Část odznáčku, protože tam vidíte. Jo, to je nějaká plaketka, nějaký odznáček.
Takže loučíme se tady tím odznáčkem, dneska v neděli padlo stříbro. Já si myslím, že docela povedená hledačka, my vám přejeme hezký týden. No a v týdnu asi těžko půjdem, tak užijte si týden, než vám to pípá. No a příští týden zase v neděli u videa, mějte se hezky, ahoj. 71 jde a už to vidím a je to takovýhle knoflík. Bohužel už není je čistý komplet, ale zkusím ho doma dočistit. Devadesátkový ID a nevím, co to je, protože to je v tady té hroudě. O, bombastik. Fantastik, už to vidím. No ne, super. Tak to jsem šťastný jak blecha, protože je to psí známka. Psí známečka do mojí sbírky, kterou jsem hrozně moc dlouho nenašel. 1925, 106. pes tady v okolí. Je teda, to bude pěkná. Koukejte na to. To mě moc potěšila teda. Super. Dobrý, paráda. Takže políčko dává tady, tak to je paráda, že jsem se nejdřív vlastně prodřel tím lesem nebo tím chrosštím, který tam bylo a přišel jsem semhlenc do toho ráje, přátelé, protože tady to je opravdu ráj. Počasí nádherný, páteční den, takže volno, prostě bomba. Co dodat? Držte palce, ať tady padne třeba nějaký stříbrňáček nebo nějaká ještě místní medaile. To už zase chci hodně, co? No nic, pojďme se podívat, co tady padne dál. 64, teďka tady mám jednu, potom dvojhalířku. O, už to vidím. No ne, koukejte na to. Tak to je nádhera. Tak to je nádhera. Takhle pod kořenem tady se schovával s IDčkem 65. Takovýhle nádherný kříž, koukejte na něj. Ten se poved. Musím dát pozor, protože jednou takhle jsem našel a zlomil jsem ho. Ale tady ten je opravdu nádherný, koukejte na něj. Pecička. Super. Super, super. Jo, přátelé, další signál. Teďka ten zněl 45, jde 40, 45. A já vidím teďka tady přede mnou, že leží něco kulatýho, můžu si typovat, že to bude knoflík. Ty bláho, ale ten je. Koukejte na to, protože to je ABčkový knoflíček s krásným motivem. A ten se málo kdy povede, nebo aspoň mě se už hodně dlouho nedaří ho takhle s takovým tím krásným motivem najít, protože samozřejmě něco kus to originál, ale tady ten vypadá moc pěkně. Sami posuďte a řekněte, jestli mám pravdu nebo ne. Za mě nádhera. Tady měl signál 90 ID a toto jsem tady vykopal. Takže vypadá to jako plombička a tam něco bude napsaného. Až to vyčistím, tak vám to ukážu. Tak u dalšího signálu se uvidíme zase. Takže další signál z těch vyšších IDček, 90. A tady už se pojďme podívat. Tak, a je to mince. A je to stříbrná mince. Další stříbro. Na stejné lokalitě už vlastně třetí. A během týdne. Tady to bude deseti, jo, jde to desítka, 10 krycárek. 10 krycárek stříbrnej.
Takže super, super. Dohledávky se daří, přátelé, pátá dohledávka, třetí stříbro. No a různý ostatní nálezy, takže super. My stále ještě máme před sebou tak třeba hodinku a půl, tak uvidíme, tak to tady projdeme. A je to kousíček od toho super nálezu té topovky, takže opravdu to tady bude muset opravdu luxovat a procházet opatrně. Takže jdeme dál, držte nám palce a za chvilku u dalšího signálu se přihlásím. Takže přátelé, tady na tom místě, tady ještě to mám takhle, se mi to už zalilo vodou, ale prostě podívejte se na to. To prostě nepochopíte. 91, 93, jak jste viděli, a jenom jsem odkopnul, viděl jsem, že tam je něco stříbrného, myslel jsem si, že nějaký víčko. A takováhle mince, to je moje první takhle obrovská mince. Ani nevím, co to je, jestli to nějaký Leopold 15 krycel nebo něco takového. Pak to dostuduju a jdu to tady prohledat dál, přátelé. No, prostě bomba, bomba, bomba. Jinak se ještě vracím a ani jsem neřekl, vlastně je to mince z roku 1764. Je to teda 10 krejcár a je to 10 krejcár, už tady vidíte panovnici Marie Terezie. Takže tak.